chci studovat u nás v moderním a inspirativním prostředí? U nás můžeš studovat jak v Mladé Boleslavi, tak i v Praze. Ve třetíku se u nás budeš celý jeden semestr věnovat jenom praxi a pokud by ti to nestačilo a chtěl bys si sbírat další zkušenosti, můžeš se zapojit do jednoho z našich benefitů, kterými Study and Work. Pokud budeš u nás během studia chtít vyjet do zahraničí, ať už za praxí nebo za studiem, u nás se vždycky nějaké místo najde. Na testování si u nás můžeš vzít škodovku na Uber. Před i během studia ti rád pomůže jeden z našich badíků. Pokud tě to zaujalo, přihlášku k nám můžeš podávat do září a pokud máš nějaké otázky, neváhej nás kontaktovat.